Dobrý den, já jsem Natálie Velková a tohle jsou moje spolužáci Natálie a Michal a spolu držíme žákovský tým Základní školy Hranice. V rámci projektu Příběhy našich sousedů jsme si vybrali zpracovat vzpomínky pana Gerharda Schmida. Pan Schmid pochází z německé rodiny, která se z Liberce přestěhovala do Hranic. Tatínek pana Schmida byl barvíř a v Hranicích byla potřeba zkušených mistrů barvířů. To byl hlavní důvod, proč se rodina rozhodla přestěhovat se do Hranic. Po skončení druhé světové války rodina Schmidová zůstala v Hranicích, nešla do Otcumu. Naše video je zaměřeno na poválečné období. Pan Schmid v něm vzpomíná na to, proč jeho rodina nebyla odsunuta, na to, jak se musel naučit česky a jak bylo těžké udržovat kontakty s přáteli žijícími v Německu. Byla to doba, která nebyla veselá a ve které si pan Schmid prošel několika životními výzvami. Proto jsme se rozhodli, že na konec videa dáme vzpomínku, která pobavila nás a doufáme, že pobaví i vás. Tato vzpomínka je důkazem toho, že i v nelehkých časech se našel čas na zábavu a humor. Jsme velmi rádi, že jsme se mohli do projektu zapojit. Naučili jsme se spoustu nových dovedností, od natáčení až po stříhání videí. Měli jsme možnost nahlédnout do střežny profesionálů. Zpočátku jsme nebyli jako tým sehraní, ale nakonec se nám to povedlo a myslím, že na výsledek naší práce můžeme být pyšní. Poděkování patří našemu pamětníkovi panu Gerhardu Schmidovi za to, že byl ochotný s námi sdílet svůj životní příběh. Děkujeme městu Hranice, díky kterému jsme se mohli do projektu zapojit. Děkujeme paní učitelce Markétě Dorotovičové za vedení a pomoc. Paní ředitelce Haně Levé děkujeme za to, že nám vyšla vstříc a v projektu nás podporovala. A paní Veronice Hanouskové děkujeme za její cenné rady a skvělou spolupráci. Pojďme se teď podívat na naše video. Pan Schmid se narodil v září roku 1942 v Hranicích, je mu 81 let. Ze Sudet přestěhovaný z Liberce do Hranic, že táta byl barvíř, jistě, tak už i tenkrát, kde je Liberec a kde jsou Hranice, už tenkrát byly inzeráty, on inzerát našel, že v Hranicích tady byla samý továrny textilní, barevný a koberce si dělali a všechno. Tak přišel sem a začal tady barvit Hranici. Končí válka a tatínek brání Hranice z domobranu před americkou armádu. Přijeli a černoši a to, no, a oni měli sice zbraně, ale uhodili do toho a mazali všichni dolů. To bylo pár lidí, domobrana taková, nevím kolik jich bylo, no tak ty by to neobránili Hranice, ne? On byl i zajetí byl. A byl půl roku v návru, no ale pak po půl roce mohl jít domů, no ale se divím, že na to takhle myslím, protože přitáhl domů taky takový kopek hliníkovej a tomu tam dala babička ten kopek, teplou vodu do toho a mlce a já mě posadila na stůl a takový vzpomínky na to mám, to ani byly 3 roky. Jak probíhal odsun Němců po konci války? To nešli nějak hromadně lidi nebo něco od odsunu, to šli postupně. To nebyl nějaký muž, nevím. Nikdo na nás nátlak nedělal, že bychom měli odejít nebo něco. My jsme byli v dobrým stavu českým. Otázkou tedy zůstává, proč Schmidovi neodešli sami. Německý muzeum dali studenty dřív, no a lidi tady všechny fabriky si nechali toho člověka, který byl jako mistr nebo něco, musel zaučit ty lidi, co dosidloval.
ze Slovenska až a odtud. Tak on tady zůstal, že ho ani nepustili, no ale odešlo potom, postupně se vystěhovávali ty lidi. Pak i sám jsem chodil nakládat do vagonu lidi a prostě odešli z hranic. No a dneska už je tady jenom pár lidí, kteří jsou původem Němci a žijí tady. Po odsunu německého obyvatelstva pan Šmíd uměl jen německy. Německá škola nebyla, musel se tedy naučit česky. Uměl česky, tak to řeknu, ale na ten člověk se naučí všechno a to netrvalo dlouho, tak česky moc nedělali. Dneska mi je to k dobru, že sedím u televize, mám ohladač a pouštím kanály německý a český a prostě mě to nedělá problém a většinou koukám na Němce. Když moje maminka ta neuměla vůbec česky, jo, tam se to nenaučila, no ale byla v domácnosti, no a šila jako video. Tak tam vždycky paní Bílá přišla, donesla tepláky a sedla si vedle naší matky, vedle šicího stroje, ona jí to spravila a pak spolu nemohli mluvit, protože matka neuměla česky a ona neuměla německy. Jak probíhalo setkávání s německými přáteli, pokud to vůbec šlo? Podstatej drát kolem, nabitej. Některý, já teda to nepamatuju, ale někdy na něm stal jako i vysel. I v těchto konujích časech se našel čas na slepici. Pamatuju, že jednou jsem vyhrál v tomhle slepici video na tu zábavu a tak mi nesl už, hele, vyhrál si slepici, no tak jsem jí dal, šel jsem s tím pěšky Saše domů, v zimě to bylo, a tím, tomu dolí dole, vy to máte na tancování, máte kožený podrážky, ne? Tak mi to ujelo, slepice vylítla, ale chytil jsem ji a donesem ji.